Ahoj, moc rád vás vidím u našeho druhého pokračování Stracených hrdinů Dobrodružné fantasy knihy, kterou jsem napsal a po prvním díle už víme, kdo jsou to Bík, Tigr, Lišák a Ostravit jsou to čtyři hlavní hrdinové našeho příběhu a trošku tušíme, že mají nějaké krystaly a vyprokolo je k nějakému společnému setkání po deseti letech, kdy byli v úplném odloučení to, že někdo, my víme, že Borzan a nějaký velitel Orst, nechali vypalovat vesnice od severu na jich podél východní hranice země, kde někdo předpokládal, asi král, že by tam mohli být a snaží se je najít. A bude na ně vypsána odměna, že mají být přivedení, že král je chce vidět. Takže, Poslední, co, vlastně, co jsme četli, tak byla dramatická scéna, kdy se Bík s, s, s Tigrem dostali do velmi nepříjemné situace, kdy byli pod mohutnou přesilou sužování, ale přišli je naštěstí zachránit, lišák a ostrovit v ten nejlepší možný čas, protože sledovali tu druhou skupinu žoldáků, která se potom připojila k té první, kterou zase sledovali, Tigr s Bíkem. Takže pro žoldáky je docela nešťastná schoda náhod a pro naše hrdiny velmi šťastná schoda náhod. Takže od tohoto místa budeme pokračovat, abychom pronikli hlouběji do příběhu a zjistili, o co tady vlastně jde. A... Tak jo. Já musím jenom ještě na začátek říct, že je hrozně příjemný číst to z té knížky. Než z papíru, než z tabletu. Pak držet v ruce knížku a číst knihu je moc fajn, je mi to moc příjemný. A... Samozřejmě, že jsem narazil na buklu, to je služba, která mi pomáhá knížky vydávat. A je to strašně super, že můžu vám přečítat z knih sice drtivou většinu knížek už svých mám přečtených právě z těch papírů. Mám tady v polici obrovský takovýhle stoch ze který jsem četl. Možná vám někdy třeba rozdám nebo dám nějakou společnou akci, ještě nevím. A nicméně aspoň, aspoň třeba něco ještě stihnu přečíst z knih, tak to je prostě nádhera. Mám z toho radost. Tak mě, pojďme na to. Dneska nás zase čeká zhruba nějaká třeba tři čtvrtě hodinka čtení. Tady téhle, tady téhle části, tak se na to vrhneme. Totiž, ztracení hrdinové nemají žádné kapitoly, jsou tam prostě jenom různé oddělovníky textu, kdy skáčeme třeba, jak si vzpomínáte, na rozhovory Borzana a Orsta, anebo právě na příběhy jednotlivých ztracených uh, hrdinů, než se potkali. Takže prostě čteme, až kde to dává smysl skončit, abyste byli na napjatí. Tak třeba se mi to podaří i dnes. Večer spočinuli u ohně. Neviděli se celých deset let, kdy se chtěli tolikrát vidět a mluvit spolu, poradit se a získat podporu. Teď mě dokázali víc než mlčet. Dívat se upřeně do ohně, který se odrážel ve tmavých vlasech čtyř bývalých strážců krále, nejvyšších zastánců spravedlnosti své doby. Říct nahlas cokoliv, pěnovedlo k tomu, že ostatní budou souhlasit. Chtěli říct něco moudrého, důležitého a přitom nenuceného. Bík už tlak ticha nevydržel. Ať to bylo cokoliv, ať je zatím kdokoliv, povedlo se mu nás víc dohromady. Vztek a touha po spravedlnosti nás donutili dneska popít dvě jednotky žoldáků na jednu hromadu. A všichni tady víme, že tím to rozhodně nekončí. Pravdu díš, souhlasil Ostrovit. Předpokládám správně, že všichni máme s sebou jeden krystal. Ostatní přikývli. Lišák se sahal pod plášť a vytáhl fialový kámen na světlo ohně. Zavázali jsme se o tom už nikdy nemluvit a držet je od sebe co nejdál. Pokračoval s připravenou myšlenkou ostrovit. A teď jsme tady, na jednom místě, se všemi krystaly. Víme, co by se stalo, kdyby nám je vzali a krystaly padly do nesprávných rukou? Pravděpodobně ne, ozval se Vík. Jenom si pamatuju, že máme držet co nejdál od sebe. Jde o to, že když padnou do rukou člověka, který s nimi umí pracovat, může skrze mě přivolat bohatou úrodu a skutečné žně. Na druhou stranu, když padnou do nesprávných rukou, přinesou ničivou sílu, která by, nedokázala, která by dokázala smést bojiště plné nepřátel, jako vítr roznese třeba peří. Na svých cestách se měl spoustu času studovat a číst a našel jsem v prastarých spisech zkazky. Vyprávěli o tom, že, a teď cituji, čistá krev krále srdce, drží je krystaly při jednom, ustanoví vůli a moc světa svého. Řekl lišák. Co tím chtěl ten zkazek říct? Zeptal se Bík. To, že když krystaly drží právoplatný král, tak svou vůli rozhodne, co se bude dít s mocí krystalů, odpověděl Lišák. To je přesně důvod, proč jsme společně krystaly odnesli, připomněl Tiger. Víme, jak se současný král dostal k moci. Zabil svého otce v touze pomoci a krystalech. My jsme se zavázali, že je odneseme a rozdělíme se, dokud nebude u moci spravedlivý král. To jo, Jenže tenhle je dost mladý a věkem nám nás určitě přežije. Už nás vidím, jak starci s hulkama doneseme jeho synkovi a budeme doufat, že to dopadne, dodal nespokojený Bík. Mám pořád pocit, že něco nevíme. Celou dobu něco nevíme, dodal Ostrovit. Co by to mohlo být? Zeptal se tygr svého nejbližšího přítele. Kdybych ti tak uměl odpovědět Vy, vydechl ostrovit. Tuším, že současný král Kvist by nejednal tak agresivně a neriskoval by, kdyby jej netlačil čas nebo okolnosti. Berme v potaz, že by pod takovým tlakem, že byl pod takovým tlakem, že jsme mu dokázali bez větších obtíží zmizet z očí i z krystaly a deset let nás nenašel. A všichni víme, že se snažil docela dost. Tajná pátrání, nenápadní pocestní s plnou hubou otázek a vtíravé pohledy, připomněl všem nahlas Tigre. Kdyby jednal podle plánu, podle pečlivě připravených kroků, měl by krystaly dávno ve své moci a jenom stěží bychom unikli a kryli se. Vlastně Kvist udělal chybu a z té my teď těžíme, dodal Ostrovit. Hm, takhle je to. Co cítíš, že nevíme? zeptal se Lišák. Ne, to ne, jde o něco jiného. V mysli vidím obraz něčeho skrytého, dodal Ostrovit. Víš, že na tyhle věci nevěřím, vstupl mu do řečí Bík. Ale protože si už hodněkrát mluvil nahlas a potom vymyslel něco užitečného, klidně mluv dál, třeba z toho něco bude. Lišáko, projdeme si to spolu. Vybídl přítele měcha. Čtyři krystaly. Tajná moc určená královské krvi. Smrt krále rukou svého syna. Deset let ukrývání. Teď setkání při plošném vypalování vesnic u hranic země. Borzan, Borzan, jakou roli v tom hraješ ty jeden? No jistě! Borzan něco ví? Došlo Lišákovi. Přesně tak? souhlasil natřeně Ostravit. Borzan ví něco, co neví kdokoliv jiný a hlavně je to tajemství, které má nejvyšší čas přijít na světlo světa. A Borzan je kdo? Ptal se Tigr. My s Ostravidem jsme žoldáky u vsy, kterou chtěli vypálit, zastihli a laskavě nám sdělili, že je vyslal člověk jménem Borzan, odpověděl Lišák. <laughs> laskavě? Začal se smát bík na celé kolo. takhle, to, takhle se dneska říká praskání kostí? Borzaný někdo, kdo vymyslel plán, jak nás dostat dohromady a chce nám něco říct, řekl Lišák. Svést dohromady ano, ale není to jenom léčka? Byli bychom hloupí, kdybychom na to skočili, na namítl na namítl Tiger. My jsme naštěstí docela mazaní, usmál se Ostrovit. My si totiž s Borzanem popovídáme po svém. On s námi sice mluvit nechce, ale nepočítá s tím, že to <laughs> bude podle našich pravidel. Odtušlo z mluvy svého přítele Ostrovida Tiger. Přesně tak. Jak to uděláme? Ptal se Bík potěšeně, že bude opět společné dobrodružství. Teď se vyspíme a ráno to celé naplánujeme. Navrhl Tiger, který věděl, že Ostrovit už má plán a pomůže mu pár hodin bdění u ohně, aby jej mohl domyslet do všech detailů. <těk> Jak jste se sem dostali? Ptal se překvapený a vyděšený Borzan při pohledu na čtyři muže, O nich se vyprávělo stovky legend a historek po celé zemi. Orst, já opravdu netuším, jak to udělali. Takže ten, oko tady opravdu celou dobu bude, není Borzan, řekl Tiger. Je tu tady pan Orst? Borzané, <kly> Řekl klidně Amile Orst. Neříkal jsem ti, že za námi přijdou sami? Jak jste se sem dostali? Ptal se Borzan. Jehož mysl nedokázala pochopit, že tady stojí čtyři muži, kteří museli bojovat s celou jeho armádou dvou tisíc mužů. Lidé jsou hloupí, řekl Ostrovit. Zvláště ti, kteří jsou ve stádu. Nemají svou hlavu a dělají cokoliv, co jim řeknou a za co dostanou zaplaceno. Stačilo se vmísit mezi tisíc žoldáků, kteří byli kolem vás. Někdo, kdo má silný hlas, no třeba tady bík zařve, že jsme napadeni a musíme utéct. K tomu přijdete pár kontrolovaných požáru za lesem. Odkud oheň v mysli vyděšeného zbabělce vypadá jako obrovská armáda ale musíme utéct hlavně tiše, abychom unikli nepozorovaně, doplnil celý plán Lišák. Znáte, jaké to je, když se mezi všemi začne proslýchat, že za vypalováním vesnic vyhlásila sousední země válku a jdou do královského města přímo tudy, dodal Tiger. Na neštěstí po cestě zpět se dvě skupiny žoldáků s armádou střetli a nikdo nepřežil. Slyšeli jste to taky? A jsou krutí, nelítostní a jsou jich tisíce, přidal se Bík. Borzan nevěřícně vyběhl ven ze stanu. Na místě, kde ještě před hodinou stálo tisíc mužů, bylo najednou ticho a prázdno. Nechali za sebou povalené zbraně, zásoby, stáne jídlo. Překvapený Borzan se vrátil zpátky. Takže vzhledem k tomu, že jsme nyní přemožitelé dvoutisícové armády, si chceme popovídat na neslbík. Jsem opravdu rád, že jste tady, řekl klidně Orst. Byl však hrubě přerušen bíkem. Jo, ale řekněte si to jinde. Jo, ale řekneme si to jinde. Jakoby Orst nic nevážil, zbalili jej bík pod paži a vynesl ven. Borzan se bez boje nechal vyvést za svým velitelem. Venku obešli stan, kde je čekali připravení koně. Bík do sedla vyhodil Orsta a brzy uháněli k lesům na druhou stranu, než utekla prodejná žoldácká chátra. O mnoho měl později, když skřížili cestu řece a překročili hustý pás lesního porostu a zametli stopy v polích, bylo jasné, že už je nikdo nikdy nenajde. Zatímco tygr chystal oheň, obě vězně mlčky přemýšleli, co je čeká. Borzán měl stále stejně vytěšený pohled. Setkal se v tváří tvář s muži, kteří, v... kteří opředení bájemi a mýty dokázali znát vše, co bylo zatím možné a často i zcela nemožné. Orst zaujal pózu vyčkávající holovce odměn, kterého čeká v vysvobození a s celou situací si nebude lámat hlavu. Vypálili jste ty vesnice proto, abyste se s námi setkali? Řekl po chvíli ticha tygr, jsme tady, tak mluvte. Roky vás hledal král, řekl Orst zamyšleně. Chtěl po mně, abych vyzkoušel všechno a našel vás. Často jsem si kladl otázku, proč po vás tak touží, co je na čtyřech uprchlých strážcích jeho otce tak zajímavého. Toužil po vás, ničil svět okolo sebe, když za celých deset let nedostal jedinou zprávu, kde jste. To mě donutilo pátrat a skládat si drobné náznaky a indicie dohromady. Až po mnoha letech opatrného hledání jsem zjistil, že existují nějaké krystaly a že ten, kdo je dostane do ruky a má královskou krev přirozeně, se stane vládcem určující osud světa široko daleko. Je mi jasné, že máte, nebo jste aspoň měli krystaly u sebe. A když jste odešli tehdy? Jistě, abyste šlechetně zachránili a zabránili zlu, které by mohlo přijít. Nebo taky dobru? Hm? Tohle není důvod, proč s námi chceš mluvit. Odbyl její tygr. Protože kdyby ano, musel by znát nás mít v kleci, na cestě za králem a v rukou mít krystaly, podotkl lišák, což nemáš, takže to má ještě jiný význam. A já vím jaký, řekl Ostrovit, který pozoroval mluvu, chování a pohnutky Orsta opodál. Celé tohle tažení vzniklo, protože je víc královských potomků, kteří by mohli ovládnout krystaly a jednat. Všichni, včetně Borzana, upřeli pohled na velitele Orsta, povětšinou pohledy nevěřícné. V případě Borza našlo o absolutní nepochopení a rozkol všech životních přesvědčení. Máš pravdu, souhlasil Orst. Existuje ještě jeden přímý potomek královské krve. Vyprávěj, dostal výzvu od tygra. Když král zemřel a na trůn usedl jeho syn Kvist z královského města Bermigaru, tu noc odjeli dvě výpravy. Jedna odnesla krystaly dostatečně daleko a do bezpečí. To jste byli vy, Druhá výprava vezla dítě. Král Arbudon, kterého jste strážili, věděl o svém synovi a chystané zradě. Věděl, že bude zabit rukou vlastního dítěte jenom proto, aby padly krystaly do jeho moci. Proto tajně splodil dítě s jednou ze svých služebných. Jak to můžete vědět? zeptal se Tigr. Náhodou, úplnou náhodou, přiznal se smíchem Orst. Když jsem po vás pátral, hledal jsem všude, přirozeně. Na severu v horách je místo, kam se může člověk dostat jenom po jedné úzké lávce, na kterou se tyčí dvě vysoké věže. Tohle mi řekli zvědové. Poslal jsem tam, aby, poslal jsem, aby místo prohlédli, ale nikdy se nikdo nevrátil. Myslel jsem si, že jsem našel vás a poslal tam stovky žoldáků, aby vás dovedli. Vrátil se jediný, který během pokusu o záchranu zemřel. Vyřídil však vzkaz, který se dostal, který se dostal do jeho rukou. Bylo tam dvacet mužů sluky. Most zasypali šípy, když jsme přešli na něj. Stálo na vzkazu a pokračoval ještě jednou větou a to, jejich pokřikem bylo zvolání za pravého krále. To je docela jasné, ne? Co říkáte? Ani ne, vzkazil mu dedukci ostrovit. Jak to, že ne? Rozohnil se náhle Orst. Vždyť je to přece jasné! Utekli s dítětem na sever, aby jej chránili, a všichni, kdo tam žijí, vědí, že je skutečný král a má uzednout na trůn, aby vládl hm, spravedlivě nebo jakkoliv bude chtít. Ne, řekl ostrovit a mávl rukou. Ty mi musíš věřit, křikl nabroušený orst. Třeba stokrát ne, pokračoval ve svém ostrovit, který dostal od svých druhů čas mluvit, protože, jak bylo o jejich příteli známo, věděl, co jiní nevidí, a když mluvil, nacházel odpovědi. Tak jak to je? Ty chceš, abychom tam šli. Vybojovali za tebe bitvu, kterou ty sám nezvládneš a donesli ti králova potomka, jenom aby z nás mohl obrat, jak o něj, tak o krystaly a vrátit se jako největší hrdina, vysvětlil. Všichni čtyři teď dobře poslouchejte. Pro tuto pravdu jsem připraven zemřít. Jsem připraven zemřít za to, že se krystaly dostanou do dobrých rukou a zavládne klid a pokoj. Dokud je u moci Kvist, hrozí strašné nebezpečí, že Krystal jednoho dne získá a vyvolá válku, která bude jednostranným vítězstvím na úkor všech a všeho. Proč Kvistovi celé roky sloužíte? zeptal se Tiger. Když s ním tolik nesouhlasíte a celou dobu plánujete jeho svržení. Protože jsem se obětoval pro dobro všech, rozčilil se Orst. Dobro, který spálilo tolik dobrých lidí a zničilo život jejich rodinám, dodal Bík, který před sebou viděl obraz padajícího domu na malou Eilu. Za tohle chování bych ti nejraději spálil každý kousek kůže ohněm. Bík na Orsta vyběhl, až se zdálo, že se nezastaví a rozdrtí její svou mohutnou postavu o skálu za ním. Orst se nepohnul ani opít. Díval se na Bíka z příjma. A já se klidně spálit nechám. Jenom proto, abyste uvěřili tomu, co říkám. Můžeš začít klidně hned. Bík udělal krok zpět a už se natahoval po pochodně, aby se do spalujícího díla pustil. Lišák jej včas zastavil, aby svému mučení po chvíli ulevil a nechal Ostravita s Tigrem mluvit. Co z toho budeš mít, když to dopadne podle tvého plánu? Zeptala se Tigr. Klid na duši, že všechna moje oběť měla smysl, že všechno, co jsem udělal, má opodstatnění a význam. Na mých rukou je tolik krve, tolik bolesti a zloby, že už musím své dílo dokonat, aby smrt nevinných Zlato zaplacené za spáchané zlo nesnesitelným žoldákům a roky přetvařování před stělesněním krutosti kvistem dostali naplnění. A nakonec se o mě mluvilo jako o dobrém člověku. Naučené, řekl ostrovit. Hezký herecký výkon, doplnil tygr. Pak tedy dobrá, řekl Orst rozhodně. Abych dokázal, že mé úmysly jsou zcela čisté, zemřu. Když nebude mě, Nebude pár týdnů nikoho, kdo by dokázal sjednotit žoldáky a královi muže pro vedení jakéhokoliv boje. Než se král dozví, že jsem mrtev, a než sjedná nápravu, máte dost času najít na severu v průsmiku mrazu a sněhu si na krále Arbudona, který je dobrého srdce, a ukázat mu jeho moc z krystaly, díky čemuž se stane spravedlivým králem. Tohle shrnutí znělo odhodlaně, špitl lišák. Orst si strčil ruku do kapsy. Vytáhl malý flakonek s modrou tekutinou. Vezměte mu to, zavolal lišák. Bík se napřáhl, aby mu flakonek z ruky vyrazil. Nestihl však zareagovat dostatečně rychle. Orst si je vložil do úst a zuby rozdrtil. Modrá tekutina se rozšířila po ústech velitele. Jenom vteřinu na to se začal dusit. Bík se k němu sklonil. Lišák mu podal vodu, aby mu vypláchl ústa. To už bylo však příliš pozdě, aby zabránili důkazu věrnosti velitele Orsta. Jeho zmírající tělo nezvládlo další nádech. Vypadal, že předstírá, řekl ostrovit. Já vím, řekl tygr. Nevěřil jsem mu ani slovo. Jeho šiny však teď promluvily dost jasně, nadhodil Bík přesvědčeně. To není tak jednoduché. Ještě potřebujeme udělat něco tady s Borzanem, řekl Lišák. Jestli máme plánovat, tak ne s ním. Máš pravdu, souhlasil Bík. Už tak toho ví víc než dost. Borzan se skláněl nad mrtvým orstem. Skoro nedýchal překvapením a neschopností uvěřit, že jeho pán odešel a zanechal ho tady samotného ze čtyřmi muži, které nemá šanci jakkoliv obelstít. Později téhož dne Ostrovit přisedl k Tigrovi. Sledovali společně plameny ohně prohřívajícího, prohřívajícího vzduch jenom pár kroků okolo sebe v temné studené noci. Viděl jsi ji ještě? zeptal se Ostravit. Ne, Špětl po chvíli tiše tygr bez hnutí. Myslel si na ní? Každý jediný den od chvíle, kdy jsem viděl, jak má vás hradeb. Jak se asi má? ptal se Ostravit. Každý ten jediný den jsem si představoval, že se má dobře, že se jí vede a nic jí nechybí, dodal tiše tygr. Snad kromě tebe. Asi o tom nechci mluvit. Špitl opět za domany tygre. Přišel si o tolik, začal ostravit. Proto jste žoldáky nehonili a nepotrestali na místě. Oproti mě a Lišákovi vám záleží víc na lidech okolo vás. Jste připraveni položit život za ty, které milujete. Raději znovu postavíte dům vlastníma rukama, než pronásledovat vyníky a trestat Dlouho jsem chtěl tvým pohnutkám a způsobům chování porozumět. Naučit se je chápat, nejenom chápat, ale vlastně taky žít. A nepodařilo se ti to. Dokončil za něj tygr. Ty jsi totiž jiný, příteli. Ty máš úplně jiný účel na tomto světě. Co tady proto, aby znám, kteří tolik touží být nápomocní druhým lidem, kryl záda při našich bláhových snách. Jednoho dne se naučím chápat lidi a jejich pocity, vážně a touhy. A ten, kdo mě to naučí, budeš ty. Svým příkladem, řekl Ostrovit nepřeháněj. Chtěl uchlácholit Ostrovida Tigr. Třeba tím, že se za ní jednou vydáš a budete spolu, dodal Ostrovit. My jsme se rozhodli pro něco jiného, vzpomínáš? Zvážnil tón Tigra. Podívej se na nás všechny, řekl Ostrovit. Svou přísahu jsme vlastně všichni porušili. Jsme spolu, na jednom místě, se všemi krystaly a v době, kdy král není nikdo jiný než Kvist, před kterým prostorou moc chráníme. Všechno bude ještě jinak. To bychom přece nebyli my, kdybychom, kdyby zůstal kámen na kameni. Tygres se musel zasmát, protože Ostrovid ho nachytal. Lehce udeřil do ramene, vstal a rozhledl se po lese okolo nich. Mlčky odešel do tmy. Co se mnou bude? Ptal se Borzan Ostrovida třesoucí se hlasem, s třesoucím se hlasem. Už mám plán, řekl s přivřenýma očima, aby vypadal vážněji. Všechno se včas dozvíš. Říká se, že s vězny zacházíte krutě a nelítostně, vyhrkl svůj historkami opředený strach Borzan. No jo, řekl právě přicházející lišák, pravdou je, že nemáme slitování s těmi, kdož jsou oddáni zlým činům a škodí druhým. Měl bys vědět, že za největší zločin považujeme, když vědomě bráníš druhým v tom, aby měli dobrý život. A to si udělal, dodal Ostrovit. Nezabíjejte mě, nemučte mě, prosím, žádali vyděšený Borzan. Jak říkám, mám plán, dodal lukostřelec a dál už nikdo vystrašenému kapitánovi nevěnoval žádnou pozornost. Raní mlha toulavě putovala krajinou, nedbaje slunce, které se nemohlo dotýkat lesů a luk. Chladno a vlhko vtíravě napadaly Uh, chlad a vlhko v Tíravě napadalo pět jezdců směřujících na sever, kam je čekali při nejmenším čtyři dny cesty. Borzan na útěk neměl pomyšlení. Věděl, že Ostrovit je znamenitý střelec, který mine cíl jenom, když sám opravdu chce. Navíc jej měl přímo před sebou na očích. Měl z lukostřelce nebývalý strach, především proto, že očekával ráno dozad. Nikoliv smrtící, avšak nesmírně bolestivou a ostrou, a že by se jenom přál zemřít. Tělo Orsta nechali daleko za sebou zahrbané v zemi bez mohyly. Bík neměl to srdce nechat v rány a hyeny roztrhat jeho jedem otrávené tělo na kusy. Sám hrob vykopal ještě večer. Dusot kopit se rozléhal krajinou po dva dny vždy od rána do tmy. Jestci putovali pustinami, kde nebyla žádná lidská obydlí. Nejposlednější, co by se jim nyní hodilo je, aby byli spatřeni při výpravě do průsmyku mrazu a sněhu. Jaký máš plán? Zeptal se druhého večera Bík Ostrovida. Snadný, zasmál se. Pocházím ze severu. Ten průsmík znám. Takže, pokračoval Bík. Odkud si myslíš, že umím ovládat svůj luk? Průsmík je domovinou mých vzpomínek na výrůstání a dospívání. Budou nás vítat s otevřenou náručí. Ha! křikl pobaveně Bík. Slyšeli jste to? Záhadný lukostřelec nám otevře brány. Setkáme se se synem našeho krále Arbudona bez složitostí. Lišák se podíval na Ostrovida. Jako by jeho příteli prošel po tváři stín a bolest. Co se děje? zeptala se ho. Víš, že mi na tobě nic neunikne. Něco se děje. Něco není v pořádku. Neumím to vysvětlit, jenom to vnímám, řekl Ostrovit. Co máš na mysli? Zajímalo Tigra. Slyším ubíhat čas, jako bych ve své mysli měl tikající hodiny. A to znamená co? zeptala se Bík. Musíme se do prosmíku dostat co nejdřív. Pěch události se obrací proti nám, něco se muselo stát. Zatím, co jsme tady na cestě, Můžeš být přesnější? Ptal se Bík neduživě. Ne, hlesl ostravit. Dalšího dne s nebyla žádná řeč. Mlčel. Často vzhlížel k horizontu a k nebi. Místy padaly jeho šeptová slova do větru a on mu je svým hvízdáním o skály a šuměním stromu vracel. Krajina okolo cesty pěti jezdců potemněla. Začalo sněžit a svět se zdál být bezútěšným, prázdným a odloučeným. Jakoby vstoupili do krajiny, kde doposud nepro, nepropukl život. Tady jsi vyrůstal, zeptala se citlivě tygr. Ano, odpověděl Ostrovic téměř šeptem. Sníh, je počas, sníh se počase stane tvým nejlepším přítelem. Když víš jak, můžeš v něm vydržet hodiny bez hnutí při vyčkávání na svou kořist. Můžeš se jim krýt, pít z něj i dýchat při bouři. Narodil jsem se ve sněhu. Jsme spojení ve věčném bratrství. Však právě proto jsme tady vydrželi pět dní pod sněhem, abychom uchránili vesničany. Už víš, co se tady stalo? Odpověď získáme za pár hodin, odpověděl. Ostrovit předal dohled na Borzanem Lišákovi, zatímco se sám vydal do čela skupiny, aby své druhy vedl nekonečným bílým, nekonečnými bílými pláněmi chladu a mrazu. Právě stoupali na nízký kopec, když je lukostřelec zastavil se skočil z koně, aby vrcholku kopce dosáhl neviděn. Ostatní jej sledovali, pozorovali jeho přikrčenou postavu bez hnutí, sledující cíl cesty. Po krátké chvíli se ostrovy narovnal. Tiger se skočil z koně a vyběhl za ním. Chvíli společně stáli na vrcholku. Úplně mlčky. Před očima měli těžkými botami prošlapanou. Před očima měli těžkými botami prošlapanou cestu od mostu k průsmiku ve sněhu tuhla krev provrtaná, ve sněhu tuhla těla provrtaná šípy. Podél celého průsmyku byly krvavé skrny vpité do sněhu. Rychlé, možná ještě někdo žije. Vybídl Tiger ostatní, když jim v rychlosti naznačil, že došlo na nejhorší. Ostrovit se rozběhl krajinou, že je ani družina v sedlech neměla šanci zasněhnout. Skoro se zdálo, že po sněhu běží jako polouce. Nenechával za sebou téměř žádné stopy. Navíc ještě zrychlil, když doběhl na vyšlapanou sněžnou cestu do průsmyku. Most sotva držel pod náporem mrtvých těl vojáků. Ostrovit mezi nimi kličkoval až k rozvalené bráně. Uvnitř osady bylo děsivé ticho. Domy prázdnotou, žádné světlo ze svící a krbů, žádný pohyb. Jen ticho a těla desítek pobytých vojáků a severanů hájících svůj domov. Ostrovit se rozběhl do domu stojícího na kraji osady přímo pod skalou. Vrazil do pootevřených dveří padl na kolena ochromeným pohledem. Nemohl dýchat. Ztratil na okamžik veškerou bystrost svého myšlení. Po kolenou se doplazil k tělu své mladší sestry Jasmíny. Objal studené tělo nehybné, krásné mladé ženy. Její plavé, kudrnaté vlasy se rozprostřely po rameni bratra, který je smáčel slzami. V tu chvíli dovnitř vtrhl i tygr. Ostrovide, oslovil ho, když teprve spatřil, co se stalo. A ne, jenom tohle ne. Ostrovit po nekonečně dlouhé chvíli vstal s tělem své milované jasmíny v náručí. Vynesl ji ven z domu. Vystoupal s ní na nejvyšší místo horské vsi, kde ji položil na kamenný stůl zasypaný sněhem. Bohové, vaše dcera se vám vrací příliš brzy. Svět je chudší o duši, jež milovala život a dávala naději těm, kdož hledali útočiště před bolestí a strachem kež její duše spočine po boku těch největších hrdinů a má věčný klid. Řekl, na to založil do luku šíp a vystřelil jej do nebes, až se ztratil a už nikdy nedopadl na zem. Tygr za ním přišel a objal ho. Neměl žádná slova, která by vynahradila jeho ztrátu, bolest a prázdnotu. Mohl mu nabídnout jenom svou blízkost a věřil, že aspoň ta pomůže zmírnit živou chvíli. Borzan se klepal strachy, když se ostrovit přiblížil. Pohled, který si vysloužil, by však byl však mnohem větším trestem. Viděl zlobu muže, který přišel o víc než lásku. Přišel o jedinou skutečnou rodinu, kterou měl. O člověka, který mu byl po dlouhé léta jedinou útěchou a důvodem bojovat za spravedlnost. Jaké to je být součástí světa, který dělá tohle, Borzane? Zeptal se ledově ostrovit. Jaké to je jít a zabíjet nevinné lidi, zatímco ty si popíš víno v bezpečné vzdálenosti? Jaké to je jít a probodnout srdce slepé dívce? To já ne, to... Snažil se koktat na smrt vyděšený Borzan. To ty ano. Když se necháš vést lidmi, kteří takto smýšlí a nic s tím neděláš, vydáváš tím souhlas ze vším, co dělají. Já, já, koktal zemdlený hrůzou. Připravil si mě o sestru a věř mi, že mám obrovskou chuť ti to rád vyžerat až do dna. Tím nejhorším možným způsobem. Protože by to bylo spravedlivé. Lidi jako ty si nezaslouží žádný soud, protože se svým chováním odsoudili sami. K věčnému žáru pekel a zlobě všech bohů. Tigr, Bík a Lišák sledovali svého přítele ve hněvu a touze po spravedlnosti, které u něj nebyly za mnoho let, které spolu den co den prožili obvyklé. Myslíš, že ho zabije? Zeptal se tiše lišák Bíka. Ne, hlesl Bík. Donutí ho pikat, trpět a zhoře zaživa. Věděl si, že jeho sestra byla slepá? Já jo, odpověděl tiše Tykr. Když se mi vyprávěl, že když jim zemřeli rodiče, byl ona jediným důvodem, proč chtěl žít. Byla ještě malá, protože nic neviděla, on byl ten silný a ten, kdo se o ní postaral. Vlastně se však starala ona o něj, protože jeho duše byla prázdná. Nakonec jej, jejich mistr vyzval, aby se vydal do královského města za nejodvážnějším ze všech králů Arbudonem a přidal mu dopis. Ten byl povoláním do služby a tehdy jsme ho poznali my všichni. Mistr mu slíbil, že se o jeho sestru postará a ona si moc přála, aby odešel za svým osudem. Jenom proto uposlechl a tehdy odešel. Tohle se nedá odpustit. Halesl lišák a snažil se zadřet Ne, to nedá, halesl bík. Ostrovit se zvedl od zmučeného, vyždímaného a zlomeného borzana. Máš na výběr, řekl nahlas. Buď se zvedneš a důstojně pohřbíš všechny, kteří byli bez viny a zemřeli jménem tvých pánů a pozbytek života se budeš modlit za odpuštění a spásu duší, které tady padly, nebo se otočíš a půjdeš svou cestou podle svého nejlepšího uvážení. Lišák chtěl jako měch promluvit a zastat, zastavit ostrovida, aby nedělal tak drsný soud. Tygry ji však chytil a otočil zády. Ozvali se kroky ve sněhu a křik, ztrácející se v hlubinách propasti pod mostem v průsmiku. Rozhodl se z prověčné zatracení a plameny, které budou mučit tvoji duši na věky, řekl Ostrovit. Bohové, si s tebou poradí. Tygr přišel k Ostrovidovi. Obli objal jej a pevně držel. Stále se nedovolil říct jediné slovo. Chtěl být příteli na písku v jeho nejtěžší hodině. Už nebude dne, špitl Ostrovit. Kdybych přestal hledat a ničit všechno zlé, co bere lidem příležitost žít. Dobrý život podle svých nejlepších rozhodnutí a zvědomí. Lidi jako jsou Kvist, Orst a Borzan najdu a zastavím. Do jednoho. Najdeme je společně, řekl Tigr a podíval se do očí přítele. Najdeme je všechny společně. V tu chvíli se přidali Bík a Lišák. Navzájem se chytili za ramena. Tuhle hroznou věc s už musíme zastavit. Jednou provždy, rozhodl Bík. Nikdo jiný to za nás neudělá, souhlasil Lišák. Už jsme kvůli tomu každý ztratili příliš mnoho, doplnil Tigr. Ostrovic trval na tom, že svou rodnu věsní se zbaví těla jich nepřátel a nacházeli všech na do propasti. Na to těla svých přátel promrzlá na kost, odnesl na společnou hromadu a i v nehostinných podmínkách proplamen dokázal zapálit v 10 metrů vysokou hranici, která měla těla jeho severských druhů proměnit na světlo a jejich duše nevrátit bohům. Jeho přátelé přiložili také ruku k dílu a mlčky oddaně pomohli poslednímu ze Severanů, který žil v celé zemi, aby pokorně splnil to, co by pro něj kdokoliv udělal z jeho druhu. Jediné, co udávalo směr, byla holá věta Ostrovida, aby se vydali na východ směrem do středu země. Nic na jeho náladě se nezměnilo. Byl tiše v sedle koně, Nepřítomně se dívala před sebe do nekonečných dálav, kde se sníh ztrácel v zelené trávě a meluzina větru a sněhu byla vystřídána s pěvem ptáků. Průsmí k mrazu a sněhu nechali daleko za sebou. Ostrovit se sem už nikdy nevrátil a ve svých vzpomínkách si uchoval obraz ze svého dětství, kde se staral o sestru, která jej za jeho přítomnost a ochranu nadevše milovala. Vše se změnilo až druhého dne ráno. Ostrovit promluvil. Sleduj nás řekl k překvapení všech. Kvist nevěřil ani Borzanovi, ani Orstovi. Když jsme se s nimi sešli z tábora, když jsme s ním odešli z tábora, nevšiml jsem si jich. Když jsme výjížděli, udělali chybu. Zapomněli zakrýt stopy směřující od hlavní trasy vojáků dál na západ za skaliska. Cože? vyhrkl Bík. Jak jako sledují? Mám tušení, kdo to může být, řekl Lišák. Jsou to určitě královi elitní muži, řekl Tigr. Je to tak, Ostrovide? Nebuďme bláhoví. Vždyť bylo přece jasné, že se král obklopí schopnými bojovníky, kteří jej budou chránit. Má o sebe strach. Z jeho chování je to jasný. Souhlasil Bík, kterému začaly souvislosti docházet. Zaslechl jsem vyprávění při svých cestách, že jsou u něj záhadní muži v kápích, kteří jej téměř neopouští, doplnil Lišák. To znamená, že Kvist zcela přesně ví, kde jsme. Jistě mají vypracovanou síť pro přenos zpráv, takže se na nás chystá. Ať cesta stane cokoliv, řekl rozhodně Tiger. Nesmíme se rozdělit. Tohle je příliš velké nebezpečí a jeden bez druhého jsme zranitelní. Má pravdu, podpořil jej Bík. Jedině spolu máme skutečnou sílu. Ha! Začíná to být jako za starých časů. Podaří se nám přetlačit ve čtyřech celou armádu? Řešíme ještě úplně jinou situaci, řekl Ostrovit. Mezi těli jsem nenašel nikoho, komu by bylo deset nebo jedenáct let a mohl by být potomkem Arbudona. Museli jej najít a unést nebo svrhnout do propasti, dodal Tygr nevzrušeně. Tak jako tak, nemůžeme s tímto potomkem krále počítat, a je kdekoliv je mimo náš dosah. Musíme najít jiný způsob, jak vyřešíme situaci s krystaly. Lišáku, máš největší znalost a paměť na tyhle věci. Napadá tě něco? O krystalech, které neseme, je toho napsáno jenom málo. V podstatě jenom ten text, co jsem vám říkal minule, čistá krev krále srdce drží krystaly při jednom, ustanoví vůli a moc světa svého. Přemítám o tom, o té větě už pět let, hledal jsem další zkazky, odkazy, cokoliv, ale nic. Zatraceně, zanadával Bík. Jak má člověk vědět, co to všechno znamená? Znamená to, že se musíme zbavit těch pronásledovatelů, řekl Tigr jasně. Jestli máme mít prostor a klid pro hledání řešení, musíme být pro Kvista ukrytí. Lišáku, vyzval jej Ostravit, měli bychom se našim nejbližším postarat o trochu zábavy. Souhlasíš? Uh, I takhle to můžeme pojmenovat? Souhlasil s úsměvem lišák. Jazdci byli opravdu nenápadní. Špičkově zvládnutá práce v sedle a s koněm. Bylo jich šest. Dva střelci a čtyři muži, z, muži s meči a dýkami. Ostrovit na ně měl vynikající výhled skoro z stromů nad lesní cestou. Jsou tak čitelní, pomyslela si mají přečtené všechny příběhy a vyslechli vyprávění o všem, co jsme kdy udělali a jakým způsobem. V myšlence o necelých 300 kroků dál pokračoval tygr. Všechny chytrosti, které jsme připravili na nepřátelé, pro ně budou hned rozeznatelné. Očekávají na každém kroku některou z našich pastí. Bík na protější straně cesty zahledl, zahledl do pláště, byl, aby splynul s lesem, uvažoval. Někdy ty nejjednodušší věci překvapí ty nejchytřejší lidi. Připravený hlavy až po paty. Přitom mnohdy stačí ta nejhloupější technika, jak se nepřátel zbavit. Pomyslel se lišák, když jim dal ostrovit signál. Se Seskočil na cestu 200 kroků za, šesti, za jezdců. Smršností a obratností sobě vlastní vyslal hned tři šípy za sebou ke svému cíli. Jejich rychlost byla nezměřitelná a proto se zdálo, že šípy letí téměř souběžně. V tu chvíli vyběhli z kraje cesty Bíkstigrem, natáhli mezi sebou provaz a vší silou jim táhli pod nohy koní, kteří se začali bouřit a schazovat jezdce ze sedel. Střelci se okamžitě chopili kuší a chtěli reagovat, však v tu stejnou chvíli jim šípy ostrovira prorazili brnění. Aby byl schopný vyrovnaný, třetí šíp zasáhl padajícího jezdce s mečem. Zbývající trojice se pozbírala po pádu z koně. Jenom s nesmírnou námahou se bránili pěstem býka a úderu mohle mrštného lišáka. Poslední měl svou šanci být jenom malou, získat příležitost na delší život skrze souboj s tygrem. Meč mu však byl k ničemu. Schytal těžké rány pěstmi, které doprovázelo praskání a lámání kostí. Z poklidné jízdy se během chvilky stal hustý prach, zahalující lesní cestu. Všech šest mužů téměř okamžitě padlo za své poslání pro krále, které nedokázali naplnit. Vypadaj jako... Hmm. Začal bík, když si pobyté muže prohlížel... Jako lidi, který jsem nikdo nastrčil, doplnil Lišák. Přechytračili nás. V tu chvíli se okolo jejich hlav prohnali šípy. Krátce za nimi srazili přibíhajícího, přibíhajícího muže. Záda! Volal na ně ostrovit, který během sprintu vyslal jeden šíp za druhým. Jenco se Bík a Tygr otočili, museli čelit výpadům kopí přibíhajících skupiny útočníků. Naštěstím naštěj s prvním z nich pomohl ostrovit, Jeho šípy byly určeny právě těmto zákařím zbabělcům. Tohle bíka namíchlo. Vrhnul, vytrhl jednomu z útočníků kopí s rukou, rozmáchl se jim, což srazilo k zemi další dva útočníky. Hrotem kopí nutil, se naposledy nadechnou hned čtyři muže v krátkém čase. Tiger se dlouhým hrotům vyhnul, což mu umožnilo se vši silo vrhnout do davu útočníků. Rychle si nevratně vypůjčil meč a udělal rychlý pořádek. To už se Rišák zapojil se svou tvrdou holí, jak měl ve zvyku, lámal kosti a nutil může trpět bolestí za zvrácené činy, které se dopouštěly. Kolem hlavy býka se ozvalo zasvištění a hned v zápětí křupnutí. Udělal si místo kopím, aby viděl, co se stalo. Ve vzduchu se střetla šipka z kuše se, ší se šípem ostrovida. Bojuj dál, zavolal na něj. Mám ho! Bík se ohnal, čímž donutil další dva muže padnout na záda a zbabil se plížit do lesa, aby nepřišli o svůj holý život. Nepřátel bylo mnoho. A jenom stěží se dařilo čtyřici hrdinů udržet, aby ne, nepadli do sevření. Bylo to především na který útočil na mnoho cílů současně dlouhou tyčí s ostrým hrotem. Ostrovit se střetl se stoby rovným. Třelec z byl hbitý, nedělal chyby a střílel přesně, což dokazoval fakt, že každý jeho výstřel musel Ostrovit odvracet, aby udržel své přátele naživu. Kvůli tomu však nemohl odvracet útočníky, jak byl zvyklý. Protože se však situace zdála být kritickou, rozhodl se riskovat. Jedním šípem blokoval výstřel kuše a druhým srážil nepřátele, snažící se o obklíčení jeho druhu. Maximální soustředění v něm probouzela touha po za svou sestru a za svůj lid. Téměř nadlidský výkon předvedl ve chvíli, kdy těsně kolem ucha tygra prohnal dva šípy těsně za sebou, aby mu umožnil se na chvíli nadechnout. Třetím šípem potom kryl býka před střelcem z kuše. A dost! zařval Bík. Ke mně! Tigr a lišák se hned stáhli k němu. Společně se rozběhli a prorazili valem nepřátel cestu na druhou stranu. Po cestě je kral ostrovit před další šipkou. Bík ve svém nejlepším ro... největším roztuření vtrhl za strom, kde čekal střelec z kuší. Během přebíjení mu kuš vytrhl z ruky a lišák mu dvěma hbitými údery způsobil bolestivá zranění paže a hrudníku. Tigre je popadl jako živý štít, předvedl před útočníky. Chcete svého pána? Zavolal rozhodně. Tak zahoďte zbraně. Střelec zkušeně hakal bolestí, protože si tygr dal záležet, aby pře předvedení bylo co nejbolestivější. Mezitím jim ostrovit ze zad nepřátel dal signál, že útočníků je ještě 12. Muži se zarazili a nevěděli, jak mají reagovat. Více než polovina jich ležela na zemi a hm, nikoho ze čtyřicet zatím nedokázali ani zranit. Prostě vypadněte! křikl na ně Bík. Jeden z mužů se stáhl zpět a křikl na ostatní: Tohle nemá cenu, za stolik nám neplatí. Jako mávnutím proutku se zbývající přeživší rozprchli, rozprchli do lesa, že po nich nebylo ani vidu, ani slechu. A ty jsi kdo? Holoubku? zeptal se Bík střelce. Králův, věrný služebník, odpověděl hraně hrdě. Takový máme nejradši, zasmál se Bík. Kdo nás ještě sleduje? zeptal se lišák. Všichni. Král vás vydal hledat a dovést živé nebo mrtvé. Chtěl jsem vás dovést mrtvé, ale pořád mě můžete doprovodit a předvedu vás živé. Ha, rozesmál se upřímně bík. Ten kluk je dobrý. Škoda, že jsi vybral špatnou stranu, kamaráde. Dostanou vás, hekal. Dřív nebo později vás prostě dostanou. Lovců odměn jsou desítky. Kupují si žoldáky, spojují se a vytváří cechy, aby nás našli a rozdělili si tučnou odměnu, že ano? Muž v bolestech přikývil na souhlas. Proč se se so dostatních tři odpojil? Zepsal se. Nechal jsem je zabít, aby bylo víc pro mě, přiznal. Tohle je svět, ve kterém žijeme? zeptala se Ryšák. Mladý pane, zkuste to v příštím životě, řekl Bík a už si držel muži tak tvrdou ránu, že ji uvrhla do dlouhého spánku, který mu přinesl den, uvázaného okolo stromu bez jediné stopy, kudy čtveřice jeho přemožitelů pokračovala. Jakože se probudil uvázaný u stromu další den a vůbec netušil, kam má jít. Jsem to přečetla teďka tak docela divoce. Jestli král věděl o každém našem kroku, od setkání s Orstem, přemýšlel Lišák, když je cesta vedla do bezpečného krytí skalisky na noc, potom mu musel vědět, že Orst znal pravdu o dalším potomkovi král Arbudona po celou dobu. Skoro to zní, že chtěl, aby tahle malá duše byla daleko na severu mimo dosah. Jakmile věděl, že za ním půjdeme, poslal tam připravené vojsko, aby se ho zbavil, doplnil tygr. Kdo je teď náš spojenec? ptal se Lišák. Nikdo, drahý příteli, dostal odpověď od Ostrovida. Teď je nebezpečný každý člověk, nemůžeme nikomu pořádně věřit. Hmm, tím bych se nebyl až tak jistý, vložil se do diskuze Bík. Lidi nás opravdu vnímají jako legendu, jako svoje hrdiny, o kterých vypráví pohádky dětem před spaním. Jak poznáme věrné odlovců? zeptal se Lišák. To neumím popsat, prostě to cítí, že tenhle člověk tě nezradí, že ti fakt pomůže, řekl Bík. Tohle jsou věci, na které se neumím spolehnout. Cit, Buď vím nebo nevím, ve vší úctě k tvým dovednostem, příteli, řekl Lišák. Neměj obavy, souhlasil Bík ty, s Bíkem Tiger. Poznáme, kdo je pro nás vhodný a kdo už nikoliv. Tak jako ty máš znalost, my s Bíkem chápeme lidské povahy. A taky nám to už mnohokrát zachránilo krk. Nechtěl se do polemiky pouštět Lišák. Utekli jsme od myšlenky, že Kvist věděl všechno předem, že byl připravený. Připomněl zamyšlený ostrovit. Co ti k tomu napadá? Dal mu důležitost tyr. Mnoho z věcí, které mi ležely na mysli posledních deset let a některé, které jsou nyní nové a neobroušené. Král Kvist udělá vše proto, aby nás rozdořil. Donutí nás udělat chybu zvážně a tím nás dostat, kam bude chtít. Do jeho paláce v královském městě. Jiný cíl jeho konání nemá. Ten na nás budu, tam na nás budou čekat všechny jeho pasti, nástrahy a nejlepší muži. Bude chtít, abychom měli touhu jej zabít a zastavit tak jeho konání. Ublížil nám všem vypalováním vesnic přemýšlel na lišák. To stačilo, abychom navštívili jeho první past, Orsta, který měl pocit, že ví něco důležitého a chce s námi mluvit. Za svou zradu se stal obětním beránkem, který si myslel, že umírá pro dobrou věc. Díky tomu nás mohl stopovat, což se lahalo na hamižnosti lovců, kteří se po... poštvání proti sobě, poštvali proti sobě pro vyšší odměnu. Protože však, však síť lovců velká a odměna lákavá, kde kdo zradí svá přesvědčení a bude nás chtít převést králi. A pokud se to napodaří lovcům, způsobí bolest každému z nás a vyčká, kdy udělá bík, lišák nebo ostrovit chybu a vrahne se proti němu. Ostatní jej nezradí a proto půjdou s ním a to je přesně to, co král chce. Jménem čtyři. Ona nás vyčkává s celou armádou, dodal tygr. Vůbec nejhorší je, že my máme krystaly ve svých rukou, ale z největší pravděpodobností neexistuje nikdo, kdo by dokázal krystaly využít pro dobrou věc. Protože, jak říká onen útržek z historie z vyprávění, ovládnout je může jenom královská krev. Doplnil ostrovy zamyšleně. Ha! křikl bych pobaveně. To zní přesně jako úkol pro nás! Ostrovidovi vzali sestru. Řekl Tiger otevřeně, ač věděl, že jeho nejbližšího přítele bodne u srdce žalem. Co, můžeme, co může udělat nám ostatním? Jsem sirotek, řekl Lišák. Není mi koho vzít. Teď už nikoho, mimo vás nemám ani s nevlastním, doplnil za sebe Bík. Mě může vzít Lilu, špitl Tiger. Nevím, kde je a co dělá. Dosáhnout na ní asi může. Lilu? zeptal se Bík. Tu služebnu Arbudona, co nosila dopisy? Ano, tu. Příteli, řekl Bík a tygr objal. Kéž je daleko a nikde v bezpečí. Neradoval bych se být vámi, řekl Ostrovit kroušeně. Lišáku, co je ti nejmilejší? Je to vědění a znalosti, je to tak? No ano. Co když spálí královskou knihovnu? Stránku za stránkou. Ale proč by... Utrhl se za nespravedlnost Lišák. Protože touží pomoci, řekl Ostrovit. A touha pomoci nutí dělat lidi hrozné věci, dodal Tigr. Bíku, vyzval Ostrovit druha. Co je to by nejmilejší? Nejsou to snad děti a jejich smích? Nejsou to snad krásné ženy a zpěv? Ani nechci pomyslet, co by mohl Kvist z udělat, špitl Bík. Nejenže že si to neumím vymyslet, ale ať to bude cokoliv, musel bych mu zakroutit krkem. Vidíte tu past? Zeptala se Ostrovit. Jsme chyceni. Buď budeme chránit to, na čem nám záleží, což nedokážeme na všech místech zároveň a přitom nás pravděpodobně chytí. Nebo se rozhodneme mu v tom zabránit a nakráčíme do paláce hlavním vchodem, což si ze všeho nejvíc přeje, uvědomil si Tiger. To zní blbě, postěžoval si Bík. Nezbývá, než nechat lišáka Ostrovida přemýšlet a my s Tigrem se postaráme o pohodlí, ha? A tady dneska skončíme. Tady v téhle myšlenkové pasti, co teda vlastně mají udělat naši hrdinové, kteří nesou krystaly, které mají velkou moc a můžou způsobit mnoho v rukou královské krve. Jak byste to řešili vy? Jaký vy byste měli nápad? Jak byste na to šli? Co by vás v takovéhle situaci a chvíli napadlo udělat jako nejlepší možné řešení? Král vás chce dostat na jedno místo. A dokud se tak nestane, že vy tam nakráčíte, tak bude dělat všechno, co vy máte rádi, myšlení, že to bude ničit, likvidovat, zabíjet, cokoliv. Jak byste reagovali v této situaci vy? Co byste dělali? Upřímně, nemusíte být hrdinové, nemusíme si všichni hrát na hrdiny, ani já nejsem žádný hrdina, vůbec netuším, co bych já jako Charlie Greenberg v takové situaci dělal. A jak byste to vnímali? Zkuste popsat své pocity, to, co z toho vnímáte. Myslím, že to může být zajímavá, zajímavý pohled sám do sebe a zvážit takovouhle těžkou a hodně hutnou věc. Určitě dejte této epizodě like, za to moc díky, protože díky tomu se dostane celá tato série ztracených hrdinů mezi další lidi. Zároveň knížku ztracených hrdinů si můžete koupit v papírové podobě, je to něco, po čem jste vždycky volali, že hrozně chcete, aby moje knihy v papírové podobě, tak hurá do toho odkaz na koupit této knížky dole pod videem stojí nějakých aktuálně, myslím si, 250 korun za papírovou tištěnou knihu, myslím, že super luxus, takže hurá do toho. Já si tady udělám záložku, kde jsem skončil. Tak, ať vím, kdo máme pokračovat zase příště. No, a jak to vlastně příště bude? Premiéra další třetí epizody bude za týden v pondělí v 8 večer. Pokud už se tak historicky stalo a vy se můžete rovnou podívat na další epizodu, tak hurá do ní, je tady, buď tady, anebo i na Spotify. Knihu si koupit můžete. Všechny důležité informace jsem vzdělil. Vy máte nad čím přemýšlet v rámci našeho dobrodružného příběhu a jsem zvědavý na vaše komentáře. Zatím si mějte skvěle a těším se na vás u dalšího dílu.